Dámy a pánové, kluci a děvčata, dovolte mi vás přivítat u čtvrtého pokračování ze hry Nereálný turnaj 2004, to je český překlad hry, která nese originální název, nebo v originálním znění tento název, a sice Unreal Tournament 2004. Po minulém celkem zdařilém začátku v žebříčku, nebo jak já říkám spíše v zámku, jsme pokořili první dvě kola v Capture the Flag a první dvě kola v Double Domination a dneska se vrhneme na Bombing Run. A pokud zbyde čas, a já doufám, že zůstane, tak bychom se mohli vrhnout možná i na Assault, ale nejdůležitější je dneska splnit Bombing Run, a sice první mapu, a pak si dát možná jednu mapu opět z Capture the Flag, z této super zimní mapy, která se mě moc líbí. No, nezbývá nic jiného, než se vrhnout na to, takže vybereme si, já nevím, tady to bude opravdu održku. Takže tenhle má menší přesnost, zase hodně dobrou docela agility a taktik. Tady ten má malou taktik. Já spíš asi zvolím tohle z toho, protože má asi největší taktiku z našeho týmu, spíš určitě, a já to potřebuji vyrovnat, protože tenhle má agresivitu 79, agresivní budu já, to je v poho. O, a proti nám Černá legie. No dobrá tedy. Dobrá. Jdeme na to, nebudem se bát vlka nic, já myslím, že to zvládnu. Že to zvládnem. Ještě to není úplně ta nejhorší varianta, na tu těžší obtížnost proti vám tady nastupují ještěři, ovšem ti druzí mám pocit, no a to je hrozný. No a tady je přesně to, o čem jsem mluvil, máte takovou novou zbraň kdyby s tím míčem a můžete ten míč házet a nebo nahrávat, vlastně zaměříte spoluhráče pravým, což se mě zrovna teďka určitě nepovedlo, no a ten míč mu nahrajete. Jinak, když máte ten teleporter, tak dáte kvéčko a vidíte vlastně jak ten teleport letí přesně kam, třeba abyste, jo, v pohodě. I když je to úplně na nic, no tak dejme tomu. No a naším úkolem je ho zabít, to je jasný. Jenže ten život se mu dobíjí postupně, co on vlastně má tuhle, jo, a teďka ho zaměřím pravým, no ale vy mu to pošlu, kdyby nebyl blbec a nestál za mnou a šel trošku dopředu. Ovšem to je tou menší agresivitou, možná i taktikou, ovšem já udělám tohle, jo, tak to jsem nechtěl, ale dobře. Jo, kde ten míč je? Teď jsem byl krapek sobec a omylem si to asi vzal. Oni dost střílí po něm, jak vidíte, a ti ostatní máme docela dost času na to, aby jsme je zabili. I když kolik má života, 40, no když si vezmeme lékárničku, tak může dojít docela daleko. Výborně. Hodně to, Borče, to by se mě měl ukázat, ovšem, ou, škoda. Už jsme byli poměrně daleko. No a úkol toho je vlastně buď to prostřelit, anebo pronést tou branku. Za pronesení dostaneme, mám pocit, 7 bodů a za prostřelení 3. A hraje se do 15. No, tak to je lol. Protože vlastně vy to musíte dvakrát proníst ideálně a vlastně jednou proskočit. A nebo nějak jinak, že? Ale to už je čistě na vás. Jsem chtěl, výborně, to mě povedlo. Tak, dobrá taktika taky je. O, příchozí přihrávka. Dobrá taktika taky je. To tam třeba nastřelit a pak tam rychle doběhnout. Jako týmově, ale samozřejmě nejlepší na tom je asi tady speed. Že ten zas prostě úplně dobrý jim to taky občas odezdat, oni jak běžej hloupě, tak se v klidu prostřílet za tím ostatním a to taky jde, ale je to jak se říká o hubu ještě víc. Fuj, to tam nedá borec sám už. Jsem dal killing spree, ale už to dál nejde. To bude dlouhý tahle mapa, fuj. Možná se dočkáme i prvního timelapsu. Protože, a udělám ho rychle, nebojte, nám tam max jeden battlesong. Uvidíme, ještě chvilku počkáme, tak do 10. minuty, jestli se náhodou skoro nepohne, protože jako více určitě tlačíme my. Ale, výborně. Teď asi trošku, já nemám tyho, skoro těch 10 bodů na to, na adrenalin, protože jinak by to bylo super. To odhodím, zatím ho tady budu se snažit otravovat. Hop. Dělej, pojď mi, hop, sakra, neměl teleport. Už tam mířím, ale uvidíme, nevím jak daleko jsou za mnou, zkusím to proskočit, hop. Ano. Ještě jsem se stihl teleportovat, než jsem umřel. Fuj, já to dal, takže tohleto a za 5 sekund začne další kolo. Jak vidíte, 7 bodů, já jsem to dokázal, úplně mě to dojalo až skoro. Jak jsem to dokázal docela dobře. Jak vidíte, hnedka se snažím to tam doteleportovat, co nejdřív. V ideálním případě bych teďka mohl dát hnedka druhý pronest, touchdown. A bylo by to ideální, ovšem to nevím, jestli se mi povede. Zapl jsem si speed,
A sakra, to je škoda, jak jste možná slyšeli, jsem do toho buchl jak blázen. Protože jsem to strašně moc chtěl tam pronést, ale nepovedlo se, asi jsem to uspěchal, chtěl jsem moc. Tady v tomhle musím být trošku trpělivější v této fázi hry. Hop. Ten má teďka ten štít parchant, ale ne tenhle, to je v pohodě. Hop. A vůbec nevím, kde je ten balón. Tady je, dobrý. Aspoň ho zase trošku popohodím. Tyjo, ten parchant mě dává tímhle, mě asi zabijou. Ale nevadí, aspoň jsem to zase oddálil, ten balón, co to šlo. Já teďka potřeba taky lékárničku, krapek. Ale jen krapek, mám 9 života jsem měl. Co tady ti tady stojí jak blázní, tyjo, to je fakt super to tak. Umřete už, výborně. Výborně, multikill, no. Ale je 14 nábojů, 24 zdraví k tomu. Opravdu ideální situace. Je taky nic není, tyjo, to je na prd. Dělej, nahraj, tak nic. Tři, pal, dělej, do háje. Já ho nemůžu trefit. No, výborně, se mě povedlo. Teďka si trošku doplním zdravíčko. Štít, teďka kdybych měl adrenalin znovu, tyjo, to by bylo úplně nádhera, že to prostě... Tak to není, že jo? Teďka proti mě už tady budou bez tak no, ale on něčeho hodně chodí přes ten střed, takže on má brokovinci herdech fix. Aspoň, že jsem to zase odhodil daleko. Což mě zase poskytuje čas se tam trošku dostat. Takže celkem v klidu. Zatím se to hraje docela dost velkým klidu, čekal jsem to o mnoho divočejší, o mnoho divočejší. A jak to tak vypadá, teď jsme jede slušně u nich asi. Docela jo, docela hodně slušně. Výborně, a teďka mám speed, takže udělám můj klasickou taktiku. Když si je zkusím vytáhnout nahoru, všem kde jsou. Tamhle jeden. Dobrý, teď jsem to zapl, tak uvidíme. 60 života, to ještě je dost, to bych ještě mohl zkusit. Výborně, a už to můžu jen pronést. No, škoda, umřel jsem, ale co se dá dělat, ale pronesl jsem. Ještě bych mohl rychle nabrat kulomet, ale to už se mi asi nepovede, co? To jsem čekal. Ha, ještě tady naberu aspoň tohle z toho, bazukumet, bazukoid. Celkem dobrý, začátek se mě celkem dost poved, jsem spokojený, fakt jak říkám. Hop. Tak, zbytek mě moc nezajímá, jak se stane. Dobrá rána, to se mě hodně povedlo. Opravdu, teď se mě dost daří, takže jako je to docela... Nechci se chválit, ale je to dost vidět i na tom, jak se daří týmu. Če co střela z bazuky, to skoro jako zabití. Lol, proč já to mám? Trošku namířím, lehce, může bych to trošku navedl na sebe a pak nahrál. Oh, on, já jsem mu to omylem přihrál, on se občas stane, což je jako docela dobře vymyšlený, že? Výborně. To, a to jsem to chtěl ještě vystřelit na to jejich, a to už se mi nepovedlo, na tu jejich část. Takže zase od začátku, ale oni naštěstí si moc nepřihrávají, což svědčí o jejich taktice a vůbec o tom, jak jako ten tým funguje jich. Moc ne. Nepříjemný kulomet na dálku, ale měl bych se spíš bavit těch ostatních než ho. Výborně, ten střelil po mně, úplně fanatizovaně. Umři už. Druhý palebný mod, výborně. Ale už to borec náš nedal, takže já to udělám jen takhle. Protože teď nám to tam stačí už jen dohodit, že jo, takže ono vlastně... V úvozovka bychom mohli být v relativním klidu. Umři. Škoda. Škoda, ale borci se naši dostanou aspoň. Budu mít trošku času a já už zase budu sbírat adrenalinové tobolky, protože předpokládám, že bez toho adrenalinu se to tady moc nedá. No ale uvidíme. Třeba jo, třeba to tam ještě donesem dřív. Chtělo by to několik zabití dát, že jo, kvůli taky adrenalinu, který sám dobí se zabitím, což dává celkem smysl. Když někoho odzabijete, jak se vám zvýší adrenalin, což by se dalo přeložit jako, ne nervy, ale jako prostě jak kdyby vypětí, nebo... Čak víte, co znamená adrenalin, si myslím. Nebylo kam, tak jsem musel dopředu. Double kill, ale dva životy k tomu, což není moc příznivé. Ovšem, borce jsem prostřílel dál. Teďka už to asi nedá, borec. Oh. No, škoda, už jsem měl 100%. Předpokládám, že někoho zabiju, ale jistota je jistota, takže...
A ještě se vemu náboje. Trošku se na to vyzbrojím. Protože teďka očekávám, že tohle by mohl být jeden z mých posledních, nebo možná předposledních posledních kroků v tomhle kole. Já v to doufám. No vlastně, jak jste pochopili určitě, jak on prostě nemůže střílet ten borec, že jo? Tak chluku by mohli jít přede mě, jako protože já tady nebudu ze sebe dělat zase úplně živej, takže to se mě moc nechce, opravdu. Ten má cenu ještě zapínat, spíš ještě jsme hodně daleko, jak vidíte, no, přesně tohle to se stalo teďka. No, našel to do mě pěkně brokolicí. Když teď bych ho zabil... Leď! Sakra, on to, jsem tu bránu netrefil, tyjo, to je škoda. To je škoda. To je velká škoda, opravdu. Ovšem, on pochopil balón. Mohl být to tam herdek fix. Není, nevím jak daleko to je. Ještě potřeba jeden teleport dobít, abych mohl být rychle jak prase tam tu letět. A teď se bojuje převážně opravdu u nich. Což je velice příjemné. Paráda. Ne, ten balón spadne dolů, to je škoda, já jsem to zase uspěchal, možná jsem to měl tam donést a počkat klidně na úmrtí. Ne, dobrý, no oni to mají, jo, jak to? Možná se to seknu na té bráně, jak kdyby. No nic, ale zase jsou zatlačení hodně u nich, hodně u nich. Když tak do mě, hlavně ne do něj. Výborně, si tam zabili nějak navzájem, nebo co? Jenže já taky jsem se teďka zabil, tak to je špatný trošku. A už tady hraju nevím jak dlouho tu mapu, snad, 10 minut. Ale není kam spěchat v Let's Play, není kam spěchat. Teďka určitě ne, Mě nedáš prostě, ty mě nedáš. Ha, jsem to říkal, sice skoro sebevražda, no ale nedal mě. Proč já nechápu, proč ten borec stojí za tím naším, jak kdyby jde. A v podstatě to nemá smysl, já mu stejně nedám jako kdyby friendly nějak. Teď mám pocit, že po uplynutí času celkovýho, což by bylo 15 minut, čili skoro půlka dílu, já to vím, ale tak co. By... Sakra, nemůžu trefit. Musíte tady s tou zbraní mířit docela dolů, protože no pak... Prostě je to jak vojenský ten, prostě kuloš, jak kdyby. Teďka mě pěkně... Dal, předpokládám, ano, brokovinci. Teďka je to hodně u nás, a já bych potřeboval zase nějaký speed, protože ten jsem úplně jako, ne, že bych ho vyplácal na nic, taky jsem dvakrát netrefil bránu. Tak dal by se to jak hvězdná brána skoro brát, ale netrefil jsem prostě, že jo. Takže to byla moje hloupost. Co na to říct? Nejdřív ty ostatní, aha, sakra, mě vběhl do záběru. Double kill. Multikill, výborně, tak. Tam teďka teleportuju, protože mám štít, tak bych to mohl docela donést. Jsem chtěl zještit patáky, no teda patáky, ampulky. Teďka je zkusím oběhnout, aby je ti naši trošku aspoň ještě poškádlili. Ale nedaří se je škádlit, vůbec. Jo, to je blbý, že když odevzdáte míš, tak nemáte v podstatě chvilku teleport. Jsem tam ještě jednoho zabil, mohli by to tam sakra nějak borci dát. Nebo aspoň ještě přinést blíž, já už tam na chvilku budu, že jo? A vypadá to, že už to mají strašně dlouhé a něco tam vyvádí. Herdek fix. Teď tu zbraní vůbec neumím. Což bude jaký zábavné teďka. Ještě jsem dostal takovej tyjo ránu, takovou ránu teda. Ne, takovej ránu, ale takovou ránu. Troška té češtiny neuškodí. No nic, dáme si timelapse. Právě teď.
Tak a jsem trošku zase zpátky. Nakonec jsem to uhrál na čas, doufám, že jste se u timelapsu bavili. Já moc ne, protože to bylo nekonečně už pro mě. Už mě to zas tak moc nebralo. Ale dobrý, dohrál jsem to. A jo, klidně, je mi to jedno. No, ale dal jsem to. Další mapa je tahle a tu si necháme zas na příště. Teďka ještě si dáme jako druhou mapu, druhé kolo. Si dáme tohle, tuhle tu Capture the Flag. Máme tu skoro celý tým. A proti nám samozřejmě roboti Videomaker, jeho brácha, pak takový dva bráchové. Jak se jmenuje ten druhý Videomaker a Herdek Fix. Jo, Kobalt, myslím, že to je zrovna tam, ne, to není Kobalt, to je Mandible, já teďka nevím, ten druhý žlutý, no, to. Videomaker je takovej ten, nevím, no. Ne, tak možná to je Mandible, asi jo. No, to je jedno. Videomakera chcu, pak chcu Xena, Lauru, Broka a třetího asi Abaddona, nebo ještě možná jakou Enigmu. To vůbec nevíte, jak ani vypadají skoro, kromě jednoho, ale, nebo kromě dvou, Abaddona, víte, jak vypadá. Ale vlastně tohle jsou radši, který bych tak nějak chtěl. No, možná jste si v tom timelapsu všimli, že já zapl speed. Já jsem se sekl o shooter, mě už málem švihlo z toho, protože fakt jsem byl už takový kousek, ale prostě ne, furt jsem to tam nemohl nějak dát. To mě je příjemný. Dobrý, mám teďka vlajku, ale všichni budou po mně, což zase tak příjemný není, a navíc vlajka tady nejde házet, což je ještě méně příjemný. Kobalt, ale má jen flusátko, jak to tak vypadá, což by nemusel být vůbec špatný. Kolik mám, jeden život? Ne, to je v pohodě, co blbnu, nešil. Doufám, že ti naši získají tu vlajku docela brzo, protože já jsem docela načatej. No nic, zatím budu se snažit výborně. Ano, no tak já to zkusím. Tady v téhle mapě je pak i bombing run, a to je docela sranda, když je tady ta brána nahoře místo vlajky. No to je úplně nářez. No. Jsem trošku dost jako nervózní, nebo já ne nervózní, ale jsem dost načatej z toho bombikrana, jak jsem nám nemohl dát, mě úplně švihalo už. Navíc jsem byl naštvaný za to, jak jsem blbě, ale já mám kulomet dobrý, jak jsem úplně blbě využil ten speed prostě. No, taková zajímavost, vlajka nejde přinést, pokud ju má nepřítel, takže to znamená, to je jeden z defenderů, který jako to se snaží něco s tím dělat. Oha, jsem mám spadl dolů, dobrý. Tak, výborně, takže nic, takže odznova, výborně, tak, hop, teď tam tady budu mezi třema robotama, možná čtyřma, což není moc příjemný, no ale co se dá dělat, já to zase beru spodem, klasika. Papadapadapada, ještě jsem si mohl ten štít, na to není čas. Zase mají vlajku oni i já, respektive my, čili, ale dobrý, Blackjack to vrátila zpátky. Škoda. To asi vrátí. Ne, on to ještě vzal Darkling. Olala. Tady je, výborně. Vypadá to celkem slibně. Do kolika ti se hraje? Předpokládám, že do 3. Ano, předpokládám správně. Není to nějaký jaká větší? Kdyby se změnilo rozlišení, snad ne, to by mě švihlo. A možná, že protože tady víc men, tak je to tabulka menší. Oni to nedonesli, to jsou matláci, to je škoda. No nic. Mimochodem. Na ty střechy se dá vylíst. No a hele, tady nějaký pán zrovna, Mandbill. Kaže si, je to ten druhej? Není, no nevím, pak se možná někdy dozvíme, jak se jmenuje, až to budu mít otevřený. A jestli si na to vzpomenu, což si myslím, že ne. Kde je ten jejich? Šmudla. Sakra, oni nám returnli, tady je Videomaker. Není nepříjemný, ale ne zas až tak moc. Skoro oni to furt mají, oni to snad bude 1-1. Škoda. Já jsem si myslel, že mě to hodí zpátky, tyho, jednu chvilku. A už mám 92 adrenalinu. Trošku tady ještě se vyzbrojím, malinko lehce. Tak to nedonesli, úplně v pohodě. Luxus. Já jsem se naučil, musím si zvyknout na to, že se háže. Jak kdyby herdek. Jsem připraven to převzít tu vlajku, jenže já se k tomu nedostanu a ani Darkling to nevzal nějak víc to líp. No prostě nedonesl to, takže je matlák. A nestihnu si přehodit zbraň. Umři. Ufusal mě, škoda. Zatím 1-0.
Mohlo to být už minimálně 2-1, si myslím, protože oba dva týmy měly neuvěřitelnou šanci, podle mě. Takový šance se tady budou muset začít využívat, protože jinak to prostě nepůjde. Tady potřebuju ho trošku zdržet třeba, to by, kdyby se mě povedlo. Aha, tady je vlajka. Aha, tady je taky, joj, tak tady to je důležitější teďka. Výborně, pronesli jsme ju my, a nikoliv oni. Kde je ta naše vlajka, sakra, asi tady někde, že? Výborně, výborně, výborně Blackjack. Ta holka se mi začíná líbit. Sice je poslední, ale je to defenderka, navíc teďka nese vlajku. Doufám, že nespadne ta kráva, to už se taky stalo. Omlouvám se za prostý výraz, ale měl jsem opravdu strach. Teďka musíme tady vyzabíjet, dokud dobrý, a to už vypadá slušně. Teďka se tady hodíme nahoru. Tě občas myslím, bývá to fialový flusátko. A jinak zase tak nic zajímavého tady není, kromě dosti adrenalinu, který může být prospěšný. Doufám, že bude, protože se ho chystám co nevidě využít, ale nemám u sebe nějaký zbraně zase tak, no hlavně nemám kulomet, že jo, to je. Jak jste mohli si všimnout, jak občas se pro něj teleportuju jen tak prostě, že chcou, že jo, ho. A tak je pravda, že s ním aspoň střílím, že jo. A pak máme obranáře, tamhle. Má fialový humus, ještě že mě netrefil. Tak já teď poběžím s naší vlajkou a asi potkáme tu jejich, předpokládám. Budeme bojovat na blízko, takže nebude hamba si vzat bazuku. A kde pak jsou? A tamhle. Už tam nějakou tu salvičku vypál. Někoho jsem zabil. Vůbec nevím, jak jsem to dokázal, ale někoho přeci. Běžím s vlajkou, běžím s vlajkou. Olala, olala. Někoho jsem ještě zabil, ale nevím, jestli to pronesem. Dělej, střelejte do mě. Já tady zdržím. Zabij to, dělej. Aha, ona to nedala. Ona spadla podle mě, protože na ní nikdo nemohl střílet. Já ho zabiju. Já tě zabiju, normálně tím letím tě ufusám. Chcipni. Já jsem to fakt dokázal. A jako docela jsem si na to věřil, nebudu tady říkat, že ne. Dneska se nám to zase asi vyšplhá k 30 tomu, k 30 minutovému dílu. Ale tak co. Joj, ještě jsem ho nezabil, si myslím, že jsem se na něj teleportoval. Vždycky, když si nechce, se mi to stane, a teďka, když jsem vám to chtěl ukázat, tak nic, no nevadí. Sakra, tady zdrhaj. Umři, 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 daj, daj, daj. Výborně, to se mi nepovedlo. Ale jo, povedlo, už to vrátili. Zmetci. Ty máš booster, jo? Tak pojď. A přemýšlím, že si ho taky dám, ale kašlu na to. Výborně. Teď si zapnu speed, protože abych ji doběh, abych byl přímo za ní. Hlavně ten spadne. Nespadej, prosím, nepadej. Výborně, povedlo se. Já jsem na záběru. Hua, hua. Jsem úžasný, jo, jo, skvělý. No. Tak, pokořená další meta. No a ještě si na konci dílu dáme boj o tohle toho borce a dáme si Tokara Forest, protože tu mapu vůbec neznám. Hahaha. Ha, ha. Jdem na to. Venue, you have, budu se zaplatit 14, zbláznili. Dobrý, vemu tenhle tým. Blood First. Dobrý, do kolika ti se hraje? 35, tak to bude pěkný deathmatch. Dáme si takovou menší odměnu, jo, a to se hraje na to, s tímhletím. A to je vlastně na jeden zásah, hnedka zabijete, jednou ranou. To je mazec jak prase. To mi věřte. Takhle to vlastně nějak vypadá, zatím 3-1, takže luxus. Vůbec tu mapu neznám, jak vidíte, je tady opět snížená gravitace, což nevím, jestli je dobře nebo špatně. Nějak to nevnímám jako nic, prostě je to jiný, no, tak co, že. Teďka bych tady mohl jít pěkný zadní vrátka. Opět používám flagonovou hlášku, ano, já vím. Sakra, ho nemůžu zabít, sakra. A pěkně se stekl. Parchant jeden. No tady ta mapa je obrovská, jako FPSka jak nic, jo, ale ta mapa je obrovská jak prase, teda. To bylo, jak kdyby někde nade mnou střílel snad. 3-5 zatím příznivé skore, doufám, že to vyhraje. Nerad bych ho ztratil, hlavně bych si to musel platit znova, že. A už ho mám trošku vytvíčenýho. Ty prady by byly dole někde, ale... Ale kde? Tady jinde nikdo, jak se vždycky rozsypou tě, lebo ti to je sranda. Tamhle. Jo, já jsem ho trefil, tyjo, výborně. Výborně, Renoir. A spod náma někde. Ty voho, to je hrozný, jo, nad náma. Vůbec nevím odkaď, navíc tady vůbec je nevidím ty roboty ani. 70, zatím nejúspěšnější Everise, teďka jsem, ale stejně bych ho neviděl, to byl jeden nade mnou. To je hnusný, já vůbec nejvodkať, já nevidím ty lasery, jak lítají, a to je všechno, podle nich se orientuju tak nějak zhruba.
Výborně to vlastně povedlo. Tenhle ten borec mně přijde, že je úplně mimo, tady furt jenom kempí, nebo co, já nevím. To je jedno. Důležitý je, když to vyhraje, ty jo, zase jsem ho zabil. Loser jak prase. A já jsem nějaký štěstí vždycky na něj, že jo. Teďka dva jdou po mně, musím první ránu, tak to byl dobrý on, jsem chtěl říct první ránu trefit luxusně. Byl lepší. Hopsa, Isa, co se stane? Odplácky na nás to, já jsem čekal, že nás to možná teleportuje, ale to jsem asi přecenil Unreal, i když nereálný turnaj to v podstatě je. A takže tady se může dít jakékoliv věci skoro, že jo. To jsem několikrát říkal, klidně to zopakuju, zase jsem ho zabil. Ten borec nemá na mě smůlu. 30 adrenalin, tady snad ho ani nepoužiju si myslím, protože je to takový docela nereálný, i když zase, tyjo, ten má na mě smůlu. Chudák si Ziggy. Oh my god. Ty nevím, kdo je dole, jestli on nebo... Aha, tady to jsem pokakal. Tam je někdo. Jo, výborně. Na takovou dálku, já nevím, jestli jste vůbec viděli. Ale teda ten byl daleko. Oho, výborně, další pěkný kill. Třebu tudy má letět. Uá, to jsem přehnal, to jsem přehnal. Musím letět, musím manipulovat, dobrý. Jinak směr letu jde ovládat. No, uá, sakra, hele, Sizi, doufám, že mě teď nezabije. Stojím před ním jak blbec. On mě snad nevidí, hej, borče. Tak nic. To je nějaký magor, ale přitom není poslední. Poslední je Mandbar, kterého jsem ještě ani snad nezabil dneska. Tady v téhle mapě teda. Ale co už. Tam byl někdo, mě přišlo. Už se trošku začínám orientovat v té mapě. Sice vůbec nevím, jakou kam chodím nebo jak to, ale já už je tady začínám trošku poznávat ty nepřátelé občas i na dálku. Takže se je lepší šance, že někoho trefím. Oh. A tak to mě opravdu nepřesný. Naštěstí já měl štěstí. Naštěstí já měl štěstí, jako slovní hříčka. Videomaker, největší nepřítel číslo jedna. Po Xenovi, Lauře a Brokovi. A ještě Malcolm je nepříjemný. Toho taky určitě poznáme, si myslím. Ty tady střílet, nejde tady střílet koulička. Škoda, já jsem myslel, že tady jde střílet koulička. Ale máme luxusní náskok 20, 12, pardon. Ou, a teďka, ho, poprvé mě snad zabil. No, už jen 10, ale co? Už zase 12, takže úplně v pohodě si myslím, že to vyhrajem. Škoda, že to nejsou, myslím, žádný prachy, no ale i žádný nestratíme. A zůstane nám borec v týmu, takže stejně si myslím, že to je lepší bilance než... jsem si myslel, že mě už to odplásne, jak už jsem ani nestřílel, jsem si myslel, že už mě to fakt jako odbouchne směr hore, ten někde byli. Buď tam, anebo vlevo. Výborně, dali jsme to. Romulus dal poslední kill, dal 4. No a pro dnešek to bude všechno, já se s vámi budu loučit a příště se můžeme těšit na dvě obrovské řeže. A sice Bombing Run a možná Ezold, protože už se mě by možná mohl odevřít, a nebo na tuhle tu mapu, kde rozhoduje opravdu, ale opravdu každý centimetr a je tam dokonce i minový pole, na kterém si můžeme užít spousty zábavy a legrace, pokud se budeme chtít za sebe vraždit. Já se s vámi teda budu loučit, dejte mi palec nahoru nebo nahoru a napište mi nějaký komentář, popřípadně si mě přidejte na Skype, pokud chcete se na něco zeptat, no a... Každopádně si nás přidejte náš kanál Fapoleon TV do odběru. Mějte se pěkně a fanfárově a já se s vámi budu na vás, já se s vámi, zase se rozloučím divně jak minule. Já se na vás budu těšit opět u dalšího dílu. Naslyšenou, ahoj.